Takže teď vám ukážu, jak to nakreslíte. Budete potřebovat tušku obyčejnou, gumu si nachystejte, čtvrtku, zrcátko. Je dobrý, abyste si mohli odpozorovat to, co vám teď řeknu. Tady vám vysvětlím základní anatomii toho oka. Uděláte si tvar toho oka a každý člověk má víčko, vrchní a spodní, má panenku, duhovku a tady má panenku. Vždycky je ta duhovka, není takhle kulatá, ale je pod tím víčkem. Řasy tam jenom naznačíte a vypracujete uvnitř tu duhovku s tou panenkou. Já vám ukážu teď jak. Takže nakreslíte si oko, základní tvar. A teď ta duhovka bude takhle trochu schovaná, protože když se podíváte do zrcátka, tak zjistíte, že to oko není takhle, ta duhovka, ale že je takhle schovaná. Uděláte si tam víčko, vrchní, spodní. Tady je slzný kanálek, naznačíte si ho tam. Můžete udělat světýlko v tom oku. Vymalujete panenku. Ta je nejtmavší. Uděláte duhovku. Používejte to zrcátko a prohlížejte si ty oči, anebo poproste maminku, bráchu, ségru, ať si chvilku sednou, abyste je mohli vyportrétovat, abyste mohli udělat tu studiu toho oka, ať vám udělají model, abyste věděli přesně, jak to ve skutečnosti je. Tak, ty řasy, my tam nekreslete jakoby řasy, naučíme se zatím jenom tmavší takovou linku. Tím nám tam vznikne vlastně jakoby stín a ty řasy, anebo je můžete lehce jenom naznačit. Tak, tady máme vždycky stín. Tady to bývá tmavší. Tak a vidíte, že takhle úplně jednoduše nám vznikne krásné oko. Tak, můžeme se tady podívat ještě na velmi dobře propracované oko od vaší spolužačky. Tak a kdo bude chtít, tak vyhrajte si s těma barvičkama. Můžete z toho udělat krásný oči, nebo tady to je úžasný, tady máme úžasný, to už je takový umělecký dílo, nebo takhle jenom černobílý. A když ty očička budete kreslit, tak mě nakreslete ještě z různých jakoby úhlů. Můžete ze předu, z boku. Já vám to do toho materiálu tam, dávám tam fotku, abyste věděli, jak na to. Tak budu se moc těšit.